Dámy a pánové, já jsem Nátor, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude video po dlouhé době, to bude opět tier list. Tentokrát to bude tier list Marvel projektu do fáze 5 a 6, který můžete vidět. Takhle, nejspíš nebudu o těch filmech jednotlivých projektech mluvit úplně dopodrobna, například kdo v nich hraje nebo kdo je režíruje, jelikož jsem poněkud nasranej. Si to takhle nahrávám, že jo? Už jsem to jednou nahrával, tady to mimochodem. Jsem to nahrával, že jo? Já nahrávám zvlášť zvuk, zvlášť obraz a zvlášť i takhle sebe přes telefon. Zvuk nahrávám přes Audacity a obraz jsem právě natáčel přes Bandicam, jenže jsem zjistil, že v neregistrované verzi můžu nahrávat pouze 10 minut. Ale já to nahrával 40 a po 40 minutách, když jsem chtěl vypnout nahrávání, jsem si všimnul, že se mi to vyplo. Takže jsem vlastně půl hodiny mluvil do prázdna, bez obrazu, což je docela na prd, když jde o tier list, že ano. No, každopádně nebudu asi o tom úplně mluvit do hloubky, prostě budu říkat, jak se na ten daný film nebo seriál těším, jestli se mi původní díly líbily. Každopádně doufám, že teďka už je všechno v pohodě, že se nic neposade. Kdybych to musel navázat znova, tak mě asi jebne. Každopádně odkaz na týhle mám do popisku videa, pokud na to nepomenu, pokud ano, tak tady si to můžete takhle napsat do Google a myslím si, že vám to najdete ten tier list. A když mi odkaz pak na váš tier list, nebo mi ho vyfotíte a pošlete na můj Instagram, který máte v popisku videa, na můj Instagram se zajímavostmi, máte v popisku videa. Odkaz máte i, nebo v popisku videa máte i odkaz na můj ČSFD účet. A já si myslím, že bez nějakého dlouhého okecávání, jelikož už to okecávám za 2 minuty, se na to můžeme vrhnout. Jinak je to Marvel, tak jsem si vzal i patřičný triko Marvel. Můžeme jít na to. Takže máme tu první Spider-Man Across the Spider-Verse. Jak už jsem jednou mluvil, já jsem původní film neviděl. Ten první díl jsem neviděl, zatím jsem neviděl. Mám v plánu se na to podívat. Určitě mám v plánu se na to podívat ještě než vyjde tady ten film, abych šel samozřejmě na to mohl do kina. Takže doufám, že to bude dobrý. Zatím to nebudu nikam řadit, jelikož prostě nevím, jestli se na to mám těšit nebo ne. Jsem tak ale slyšel a to, tak první díl je dost povedený a dost oblíbený, takže si myslím, že už bych se na to mohl podívat. Teďka jsem tady víkend doma, tak se možná na to podívám. Každopádně zatím to nechám tady dole, nebudu to nikam přesouvat. No, dále tu máme Thunderbolts, na ty se mega těším. Jo, nejspíš nám tu Valentína, která nejspíš se tady v tom seriálu nebo filmu objeví, nám to složí další tým, ve kterém nejspíš bude US Agent, Jelena, bude tam nejspíš i Abomination, nejspíš by tam byl i Red Hulk, jelikož ale herec, který hrál Tadeuse Rosse, nás před pár měsíci nebo před půl rokem, myslím, že to nějaké nebo i víc možná, nás opustil, tak nejspíš tady nebude, což ale na druhou stranu je škoda, ale dá se to pochopit, že je to smutný. Nejspíš nám to objeví i možná i Ghost Rider, třeba i Moon Knight, myslím, že tady ti všichni by tam byli nice. A jelikož mají Strážci galaxie vlastně třetím dílem skončit, tak si myslím, že to bude superová náhrada a doufám, že se povede film. Každopádně jsme u těch Strážců galaxie, tak ty mám rovnou tady a ty bych dal taky do mega hypeu, jelikož první díl skvělej, druhý díl, nebudu to přánět, byl dobrý, byl taky dost dobrý, ale ne úplně tak dobrý jako první díl. Jo, těším se na to, nejspíš to bude i dost, nejspíš to bude samozřejmě vtipný film, ale nejspíš bude i dost smutný, jelikož by nás tu měli tuším opustit 2 postavy. Myslím si, že jedna z nich je prostě jasná, že to bude Rocket, jelikož bychom tu měli vidět i jeho jakoby stvoření, jeho vytvoření, takže ten si myslím, že nás tu opustí a ta druhá postava bude nejspíš za mě buď, jestli si můžu typnout já, tak Drax a nebo Star-Lord. Takže uvidíme, no. Každopádně na film se strašně moc těším, ale necháme se překvapit, jak to nakonec James Gunn vytvoří. Každopádně máme tu What If, druhou sérii, první série za mě byla docela dobrá, ale některé díly byly trošku slabší, například na ten první, nebo s tím Thorem, nebo s tím. Takže například Marvel Zombies, ta epizoda byla skvělá, nebo ta epizoda, kdy vlastně, tuším, že se jmenuje v češtině, že co kdyby, že what if svět přišel o nejmocnější hrdiny, kdy vlastně ta 6 Avengerů vlastně umře, kdo to neviděl, tak jsem ho teďka za spoiler, ale pokud jste to chtěli vidět, jak jste to nejspíš viděli. Každopádně, What If dám do těším se, nemám tak extra hype, ale těším se, logicky. Dále tu máme Fantastickou 4, na kterou mám hype. Fantastická 4, ta první, díle, kde tam je například Chris Evans jakožto Human Torch, byla docela dobrá, no jsou to dobrý filmy, nejsou to skvělý filmy, ani nějak extra špatný, dá se. Fantastická 4 z roku 2015 je prostě shit, je to prostě totální blbost, totální hovadina, nedoporučuji se na to podívat, za mě tak 2 z 10, jo, fakt to není dobrý, fakt ne. Pokud chcete nějaký fakt jakože superhrdinský, nevtipnej, nudnej a bez akce film,
tak doporučuji samozřejmě. Pokud ale chcete vidět něco akčního, nebo něco vtipného, nebo něco nenudného, tak na to rozhodně nekoukejte. Každopádně Fantastická 4, koho bych si přál vidět v té hlavní čtveřici v tom castu, tak nejspíš jo, klasika John Krasinski jakožto Mr. Fantastic, Emily Blunt jakožto Invisible Woman, Zac Efron jako Human Torch a jako Think mi je to vlastně jedno, kdo tam bude hrát, kdo ho tam bude hrát. Například v roli doktora Dooma by byl asi nejspíš Glenn Murphy, skvělej, a Silver Surfer se tam objeví, tak třeba Rami Malek, jak vidím různě po netu, tak ten cast samozřejmě nemám z hlavy, viděla jsem hodně na netu, ale jo, ty postavy, ty herci se mi do těch postav hoděj. Každopádně máme tu Ant-Man a Wasp Quantumania, na který mám taky hype. První díl za mě dost dobrý, takových 6,5-7 z 10, druhý díl je za mě takových 8 z 10, jo, teď asi chytám docela hate, ale hej, který má právo na svůj názor. Samozřejmě záleží, jaký je to za názor, že? Jestli je to názor na nějakou vážnou věc, anebo názor na film. Mně se prostě druhý Ant-Man líbil, bavil mě, dal jsem mu na ČSFD 4 hvězdičky. Ten film je, co se týče akce, dobrý, co se týče humoru, taky dobrý. Hlavní dvojice, Paul Rudd, Evangeline Lilly, Ant-Man Wasp, prostě Scott, Hope. Paráda, chemie mezi nimi je skvělá, fakt si to duo užívám. Co se týče záporáčky Ghost, ta je skvělá, nebo spíš herečka je skvělá, zahrála to dost dobře. Je sympatická, hezká, takže jo, ten film mě bavil. Potom The Marvels, no, co se týče The Marvels, na to mám překvapivý hype i přes ne tak dobrým prvním díle, a i přesto, že Captain Marvel je v MCU docela hejtěná, asi možná je to kvůli i Brie Larson, která je pro hodně lidí nesympatická, ale je jim upřímně ráhat. Těším se na film, mám na to docela hype a jsem vědavý, jak se to povede. Měla by se nám tam objevit i, že jo, Iman Vellani jakožto Kamala, Monica Rambeau a samozřejmě Captain Marvel. Uvidíme třeba, doufám, že uvidíme třeba i Goose, což je, tuším, že ta kočka, doufám, že se jmenuje takhle, jak se omlouvám. Takže jo, takže jdeme dál další projekt, což je Echo. No, co týče Echo, tak to, na to se taky těším. V Hawkeye byla docela dobrá, samozřejmě má se nám tam objevit i Daredevil a Kingpin, na který se strašně moc těším, jelikož Kingpin v Daredevilovi byl skvělej, v Hawkeyeovi byl nesmrtelný, co se týče Daredevila byl ve svém seriálu byl skvělej, co se týče v MCU, tak zatím jsme ho viděli v No Way Home, teď by se měl objevit i v She-Hulk, takže na to se taky mega těším, na Charlieho Coxe, který je skvělej herec a zahrál tu postavu fakt skvěle, fakt mu člověk věřil, že je slepej, i přesto, že ten herec není slepej, ale zahrál to parádně, takže doufám, že se jako povede, že tam bude třeba i zmínka o Hawkeyeovi, o Cliffu Bartonovi, nemusíte mít úplně cameo, ale aby tam byla třeba zmínka o něm. Já vím, že bych toho Hawkeye chtěl všude, ale chápeme se, když je to nejoblíbenější postava, tak ještě aby ne, že jo. Takže na Echo se těším a můžeme se posunout k tomu Daredevilovi, který je sice až tady dole, ale dáme ho, Daredevila bych dal do mega hypeu. Seriál je úžasný, 10 z 10, jo, a Daredevil by měl mít 18 epizod, což je skvělý, ale mám trošku strach, že známe Marvel, známe MCU, humor, s tím humorem to je problém. Jasně, když tam Daredevil, stejně jako v tom seriálu, prohodí prostě pár running jokeů, na kterých se třeba člověk jakoby usměje nebo se i zasměje. OK, bude to paráda, ale když tam bude vtipkovat, tak to nebude dobrý. Nebo když tam bude kdokoliv vtipkovat. Prostě Daredevil je vážná postava, já doufám, že bude prostě krvák, že to bude třeba od 15, že bude prostě krvák, to bude. Strašně se na to těším. Upřed doufám, že se nám tam vrátí i Karen Pageová a Foggy Nelson, právě z Daredevila ze seriálu v tom stejném obsazení. Bylo by to super, kdybyste tam mluvili, protože tady ty dvě postavy jsou za mě skvělý, strašně jsem si oblíbil a doufám, že tam budou. Každopádně, co se týče dál, tak máme tu Bladea. Na Bladea se těším, na Bladea těším se i přesto, že jsem původní trilogii neviděl, mám v plánu se na to podívat přísám. Těším se, má ho hrát Mahershala Ali, v původní trilogii ho hrál Wesley Snipes, takže těším se na film, doufám, že zase, že to bude krvák, prostě něco jako Deadpool, že to bude prostě třeba od 15, od 18, prostě těším se na to. Když jsme u toho Deadpoola, tak ho můžeme vzít rovnou a dát ho opět do mega hypeu. Ano, je hodně věcí na tom mega hype, ale není divu, protože na všechny těch projekty se těším. A Deadpool 3 po úžasných dvou prvních dílech, za mě je teda lepší o trošku dvojka, i když jednička je taky skvělá. Prostě humor, akce, je to skvělý, baví mě to a měl by být od 18, takže já prostě doufám, že tam budou sekat hlavy napůl, tam budou to rozstřílet tam někomu kebuli brokovnicí, nebo já nevím co všechno, prostě těším se na to, to bude totální jeba. Co jsem tak nějak slyšel, mělo by se to propojit i s MCU, takže doufám, že jo a strašně se na to těším.
Teďka něco, co bych dal tak nějak níž, nebo mám tu ještě Armor Wars, ty bych dal teda dotěším se. Zatím teda o tom prakticky nic nevíme, kromě toho, že se tam nejspíš objeví Nick Fury, Don Cheadle v roli War Machina, neboli Rhodeyho. Rhodey neměl v MCU zatím tolik prostoru, i přesto, že už je tu s námi prakticky od začátku, i přesto, že v první díle Ironmana hrál ještě někdo jiný. Tak fakt se na to těším se na něj. Je to za mě dobrá postava, která zatím neměla moc prostoru se ukázat, nebo neměla ani moc prostoru jakoby dát o sobě vědět a doufám, že se to napraví v Armor Wars a že nám prostě ukáže ještě něco víc. Každopádně se ještě seriál Secret Invasion, o tom taky zatím moc nevíme, měl by se tam objevit nejspíš Nick Fury a Mara Hillová, Les Králové nejspíš. Jo, těším se na to, ale je to spíš taky zajímavý pro mě, ne na to úplně nějak, nebo ne, že se na to těším, moc na to, ne, že se na to netěším, ale moc to prostě nějak jakoby, ani neřeším, prostě tak něco mezi, jo, prostě je to zajímavý. Ironheart úplně zbytečný. Ironheart má být nástupce Ironmana, ale máme tu minimálně 3 možnosti, kdo by to mohl být. První je jeho dcera Morgan, přece jen ta v Endgame byl ukázaný, jak si nasadila tu helmu, která byla vlastně z toho obleku, který byl vlastně vytvořený pro Pepper. Takže to mohl být takový náznak, jenže nakonec ne. Nakonec nejspíš nebude nic z toho. Máme tu i Spidermana, který ho mohl jakoby nahradit. Máme tu i Harleyho Keenera z 3. Ironmana, který se pak objevil i v Endgame na pohřbu Tonyho. Ale ne, oni prostě Ironheart, která by se měla objevit v Black Pantherovi, Wakanda Forever. No uvidíme, třeba nás ta postava překvapí, třeba nám jí ta herečka i předá dobře. Už teďka nevím, kdo jí bude hrát Ironheart, ale nevím, je to prostě taky, že to neřeším, nějak mě to extra nezaujalo. To samý Madame Web po neúspěchu, nějak extra nevelkým úspěchu druhého Venoma a po velkým neúspěchu Morbia, tak Madame Web na to se nějaké strany netěším. Dakota Johnson, která nejspíš nejvíc známá z trilogie 50 odstínů šedi. Přísahám, žádný z těch filmů jsem neviděl, jo, jen tak mezi náma. Takže jo, těším se na to, nebo spíš takhle. Ne, že se na to, prostě to neřeším, nějak mě to prostě úplně jako míjí, jo. To samý Spider-Man Freshman Year. Já se na to nějak prostě extra netěším, nějak to prostě neřeším to, jde to úplně mimo mě, nějak na to hype nemám prostě nic. Každopádně já už to tam dám, ty 2 filmy, že jo, samozřejmě, že Avengers Kang Dynasty a Avengers Secret Wars, na to se těší asi každý nejvíc. Upřímně doufám, že ty filmy se povedou, že budou tak kvalitní jako Infinity War a Endgame. A samozřejmě doufám, že se v nich objeví Hawkeye, že jo. Viděl jsem videa na TikToku nebo to někde, že lidi mají strach o třeba 4 konkrétní postavy, tady ty 4 jsem viděl nejvíc, a to o Doktora Strange, o Hawkeye, o Thora a o Hulka, že mají nejvíc o ně strach, že nejspíš třeba umřou v těch filmech nebo v jednom z těch filmů. Neříkám všichni, ale někdo z nich. Upřímně doufám, že Hawkeye se v nich objeví, a ne jako cameo, ale prostě že tam bude i na ty finální fighty, a doufám, že Hawkeye neumře. Když už umře, tak protože se obětuje třeba za Kate, ale jinak doufám, že neumře, že prostě Hawkeye má rodinu, má 3 děti, má ženu, má svůj vlastní dům, že po Secret Wars a po Kang Dynasty by ho mohli prostě poslat do důchodu. To bylo prostě nejlepší, jak na filmu, prostě mega hype a doufám, že byl prostě obrovský a skvělý. Potom tu máme Marvel Zombies, na což se těším, jelikož Marvel Zombies, jak jsem říkal ve What If první sérii, byl asi nejlepší epizoda, takže jo, doufám, že se to povede, doufám, že to bude na to navazovat. Měl by tam být samozřejmě i Hawkeye jako zombie, na to samozřejmě, že jo, to má u mě plusový body, takže jo, těším se na to. Jo, uvidíme, jaký to bude. Dále další projekt, který je za mě docela taky zbytečný, ale to je Agatha. Neříkám, že to neřeším, ale je to taky zajímavý, ale zbytečný, jo, zároveň. Je to takový, asi to úplně nejde dohromady, tady ta kombinace, ale jo, nevím. Agatha mi nepřijde úplně jako záporák, který by si zasloužil vlastní seriál, a možná proto to je důvod, proč nám ten seriál dávají. Možná je to ten důvod, protože si lidi moc neoblíbili, tak možná proto nám chtějí udělat seriál, aby jsme si ji oblíbili, aby nám v tom seriálu se ukázala pořádně a oblíbili jsme si ji, takže jo, doufám, že to nebude nějak extra nudný, myslím si, že ani ty vtipy by tam nemusely být, k Agatě to přece nejde, to samý říkat v Echo, ve Secret Invasion, v Secret Wars, v Kang Dynasty, v Thunderbolts, Daredevilovi, Armor Wars, ty prostě v Bladeovi, ty vtipy se tam prostě nehodějí. OK, Fantastická 4, OK, no.
Ant-Man, takže tam máme Ant-Mana, že jo, vtipálek. Stražci galaxie, tak tam je to jasný, že jo, Deadpool, tak tam je to taky jasný. Madame Web, tak vůbec netuším. Ironheart tam nevím, ty vtipy úplně si bys tam hodil. Zatím o té postavě já osobně nic nevím. Uvidíme, až uvidíme Black Panthera. Dále tu máme film, na který mám obrovský hype, ale kolem něho dost jakoby kontroverze. A je to Kapitán America New World Order. Ono se zase za výslovnost. Tady v tom filmu nebude hrát Kapitána Ameriku Chris Evans, jak už jsme zvyklí, ale Anthony Mackie, neboli Falcon, neboli Sam Wilson, který dostal na konci Endgame film, ne film, ale štít, a v seriálu Falcon a Winter Soldier vlastně přijmul ten štít a přijmul tu roli Kapitána Ameriky, teda až v poslední epizodě, ale to nevadí, já jsem osobně radši, že dostal štít Falcon a ne Winter Soldier Bucky, takže na film se strašně moc těším, i přesto, že to bude režírovat ne tak známý režisér, jehož jméno vám teďka tady napíšu, i nám jsem nejspíš i jeho fotku. Tam se ty vtipy rozhodně taky nehodí, jelikož tam se prostě bude nejspíš dít to, že svět bude muset přijmout to, že Falcon je teďka Kapitán Amerika, ano, že Kapitán Amerika bude prostě tmavší barvy. Falcon bude prostě muset ukázat těm lidem a světu, který mu prostě ho za to nemají rádi, že prostě si to zaslouží být Kapitán Amerika. Mně to vůbec nevadí, že Kapitán Amerika teďka bude takový, jaký bude. Mně je to upřímně tak nějak jedno. Ve Winter Soldierovi, ve Falconu a Winter Soldierovi byl skvělý, Falcon patří mezi mých top 5 postav, takže já doufám, že se prostě film povede, i přestože je to režisér, který nemá na kontě úplně moc dobrý filmy nebo moc povedení. Většinou to jsou thrillery a krimi a drama, ani z nich jsem neviděl, takže uvidíme, jak se s tím popasuje, s tím akčním, s tou akčností, s těma bojema, jestli to bude nějak jako choreografie bude nějak zapamatovatelná, nebo to bude jenom takovej nutný. No uvidíme, necháme se překvapit, každopádně na film se mega těším. Dále tu máme druhou sérii Lokiho, první série byla totálně skvělá, takže tam nejde jinak než to. Opět Tom Hiddleston se nám tu nejspíš vrátí se nám tu Sylvie, nejspíš možná i Kang. No prostě strašně se na to těším, bude to skvělý a bude to takovej právě jakoby další setup pro Secret Wars a Kang Dynasty, si myslím. No, a máme tu Cravena, Kraven the Hunter. Jak už jsem mluvil o Madame Web, po ne tak velkém úspěchu druhého Venoma a po hodně malém úspěchu Morbia, tu máme opět další film od Sony, který má teda být ještě před Madame Web, a já na ten film mám překvapivě docela hype, jelikož já prostě furt doufám, že se ten film povede, že Sony udělá z toho svého Sonyverza nějaký film, který bude dobrý, který bude fakt jakože ještě lepší jak první Venom, neříkám, že první Venom je něco skvělého, takových 7 z 10 bych mu dal, ale jo, doufám, že se to povede a že to bude prostě skvělý, protože ten Aaron Taylor Johnson je dobrý herec, i když například v MCU v roli Quicksilvera jsme si ho moc neužili, byl to hodně promrhaný potenciál, nemuseli ho zabíjet, ale tak co. Stalo se, každopádně na film se těším, i přesto, že Kraven bude tady v tom filmu milovník zvířat, což už z jeho názvu Kraven the Hunter úplně k sobě nesedí, každopádně uvidíme, jak se s tím popasujou. Samozřejmě každopádně ve filmu Kraven by se měl objevit i Russell Crowe, takže uvidíme, docela zajímavý a opravdu se na to těším. Každopádně tady ten můj tier list, docela dost je toho v mega hypeu i v hypeu, každopádně já se prostě na to těším, na tady ty projekty, každopádně já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to dejte like, pokud ne, tak dejte dislike, budáš mi do komentářů, napíšete na jaký projekt se těšíte nejvíc, nebo by tam jednotlivý projekty napíšete zvlášť, pokud se vám s tím bude chtít psát, pokud ne, tady máte název tier listu, pokud nezapomenu dát odkaz do popisku, že tak se tam podívejte, třeba tam ten odkaz bude, pokud ne, tak tady ujdete ten tier list a můžete ho buď vyfotit nebo poslat odkaz na ten váš konkrétní tier list, jak jste to vytvořili vy, na můj Instagram. Stejně máte v popisku videa i odkaz na můj časový účet, takže budeš mi tam budete sledovat, já vás třeba na plátku taky budu sledovat a zjistíme, jestli máme na různý seriály a filmy stejný názor nebo odlišný názor. Já už jsem hrozně vymluvený, už to natáčím zase půl hodiny. Já jsem teďka prakticky hodinu a 20 minut mluvil v kuse. Nejsem na to úplně zvyklý, už mám suchou v krku, se potřebuji napít a mluvím strašně rychle, mi přijde. Ale fakt mě to fakt mě to bavilo, už si přeříkám hodně. Takže jo, doufám, že se vám tady to líbilo, už jsem říkal. Dejte odběr, nezapomeňte dát i zvoneček, až moje videa budete sdílet, možná to pomůže. A já jsem vás budu těšit do dalšího videa. Do té doby se mějte parádně a zatím čus. Ty vole. No to by